Patriku, má noha. Asi je zlomená. Vím, co jsem viděl. Ti muži byli uneseni. Jsme tady. Pojďte. Rychle si zvykl nás komandovat. Zmizte. Sem žádný děti nesmějí. Derek Terry Kane a Jeffrey Pottersham se pořešují již 2 dny. Třeba je to gang ve spojení s cizí mocností. Táta a ti zmizelí věci dělali na něčem pro vládu. Byli jsme na vás dost zlí. To je v pořádku. Každý Robiho kámoš je i náš kámoš. Jirko, to okno na věži, rychle! Tvář v tom okně. Mužskou. Měla roubík. 5 se báječně baví. Část 2. Viděli jsme muže, měl roubík. Víš to jistě? Juliane, určitě. Ať je to, kdo chce, drží ho tam jako vězně. A co návštěvníci toho hradu? Hele, chodí přece na tu věž? Třeba na věž ne. Může být zavřená, jako část Londýnského Tauru. Terry Kane, Pottersham, nemůžu tomu věřit. Wells je moc fajn, drahý. Je blízko Bátu. Doufám, že ty zrádce dopadnou. Co se tam zastavit na zpáteční cestě, když bude Julian fit? Ujeli s mými nápady o termodynamické rovnováze. Měl by ses na to kouknout. Páni, moc bych chtěl být u toho. To já vím. Jak se vlastně máš? Je nenapravitelný. A normálně. Dobře, zatím. Ahoj. Máme dál vyšetřovat. Já jsem pro. Dobře, jdem za Šňupíkem. Chce to roky praxe, to vrhání nožů. Neskoušejte to. Nebojte, neskusíme. Je to moc nebezpečné. Co teda je? Kam máte namířeno? Na hrad. Musíme se tam kouknout. No, hezkou zábavu. Ahoj, Šňupíku. Nebo radši Robi? Ne, pro vás budu vždycky Šňupík. Chceme jít na hrad. Nepůjdeš s námi? Jen šla s přáteli. Pohlídám krásku. Tak se jmenuje? Ano, tak jest. Byla to dobré jméno? Ano, báječné jméno. Tak už pojďte. Kvůli čemu tady stanujete? No, Julian spadl za stromu. Vysvětlím ti to cestou. Mám to pod kontrolou. A věř mi, bude to velké vzrušo. Poběž ty mé! Poběž. Už jsem vám to jednou řekla, pes ne. Ale on tu počká. Že jo, Time, sedni. Je to asi moc hodný pes, je to tak? Nejlepší na světě. A je poslušný. Dáte nám 4 lístky, prosím? Jistěže. 1, 2, 3, 4. Je to 0,5 koruny. Nechcete průvodce? Ano, prosím. Bude to ještě 6 pencí. Můžeme jít i na věž? Na tu tam v rohu. Každý se na ní ptá, není po čem, bohužel. Proč pak? A před 2 lety tam spadlo schodiště. Dočtete se o tom tady, v tom průvodci. Zůstaň. Jdeme. Musí tam být cesta. Když jsi tam viděl tu tvář? Já ale taky. Vždyť tam nejsou schody. Jak se tam dostal? Tloušťka zdí hradu je 2,5 metru. Ty si myslíš, že se tam dá vylézt zvenku? Neblázni. Není tam za co se chytit. Spadl bys. No jo, hloupý nápad. Time! Jak se sem dostal? A já té paní řekla, že jsi nejlepší na světě. Time! Musíme ho odvést pryč. Nemůže tu být tajná chodba? Jestli je tajná, tak o ní nikdo neví, ty truhlíku. Tim o ní ví.
vám to šlo rychle. Museli jsme odvést Tima. Promiňte, asi vám proklouzl. O mě neproklouzl, všechno vidím. Ale nějak musel. Nejistě ne. Nemáte podrobnější plány k hradu? Zkuste to ve spolku pro ochranu starých památkových objektů. Zrovna ve čtvrtek tu byly od nich dva. Celý boží den. Co tu dělali? To nevím. Musela jsem zůstat tady, víte? No, do toho spolku určitě zavoláme. Moc děkujeme. Sbohem. Sbohem. Naschle. Děkujeme. Diku, zavolej Juliánovi. Nechte mu pár minut. Chvíli potrvá, než najde číslo toho spolku. Určitě jsou nahoře. Ale co ty letenky do Evropy? No, možná... Ne, nejspíš ne. Co? Ano, jen pokračuj. No, třeba ty lumpové koupili letenky, aby se zdálo, že ty vědci jsou zrádci. Ovšem, proto je nehledali. Sen za šňupíku. Haló? Haló, to jsem já. Mluvil jsi s tím ochranným spolkem? Ano, mluvil. Ptal jsem se, jestli mají bližší informace o tom hradu. A? Nemají. A na Fejnajckém hradu naposledy dělali víc než před 2 roky. Co potom ti dva chlápci z minulého týdne? O nich nic nevěděli. Co? Co je? Ti dva chlapi jen dělali, že jsou z toho ochranného spolku. Ale proč? Třeba taky hledali tu cestu na Věšné? Protože jsou to fakt únosci. To je ono. Chtěli dostat toho člověka s roubíkem nahoru. Je to jeden ten vědec. Julián měl pravdu. Ty vědce jistě někdo unesl. Juliáne, musíme je zachránit. Počkej moment. Může to být nebezpečné. Nemůžeš tam vtrhnout jen tak beze mě. No, zatím jsme to zvládali dobře. Ne jako ty, když jdeš na všechno hr. Ne, to jistě ne. Dobrá, ale buďte opatrní. Jistě. Zase zavolej. Asi za 2 hodinky. Jo, 2 hodiny. Nejpozději. Půjč. Chci se podívat. Je to můj dalekohled. Vidíš tam něco? Ne. Vůbec nic. Jestli pak jsou ještě nahoře. Je to perfektní místo. Zvlášť, když jediní znají cestu do věže. Je tam nahoře. Je pryč. Byl to profesor Terry Kane. Jistě? Měl roubík, jak jsi říkal. Musíme je zachránit. Jak? Neznáme cestu. No, tak ji musíme najít. Ta paní říkala, že se Tim nedostal na dvůr do hradu kolem ní. Takže prolezl někde jinde. Jo, máš pravdu. Pojďte, jdeme. Je to k ničemu. Už jsme to celé obešli. Chce nám něco říct? Možná je ten tajný vchod někde tady. Dobře, Time. Kde je to? No tak, Time, běž tam, kudy jsi šel ráno. Hele! A je vevnitř. Ticho, Time. Je tam vidět úzká chodba podél zdi. Určitě to vede na věž. Zjistíme to. Je to dost úzké. Doufám, že neuvízneme. A já zas, že nepotkáme ty únosce. Tudy se tam dostal ty. A Time, pro nás je moc malá. Pojďte sem, tady je další. Musí vést do té místnosti na věži. Ticho, ticho, Time.
Jak vysoko ještě? To nevím. Už jsme skoro nahoře. To doufám. Co je to? Netuším. Zní to jako zvířecí zvuky. Děkuji, chlapče. Jak jste se sem dostali? Julian viděl, jak vás unesli. Jižino, ano. To je kamarád Šňupík. Rád tě poznávám, Šňupíku, ale jak jste mě objevili? Julian našel papírek a na něm nápis Fein. O, chytrý hoch. Nestačil jsem to totiž dopsat. Rozvážete mě? Došlo nám, že je to Feinite, a tak jsme se měli stanovat a trochu to vyšetřit. Zahlédli jsme vás v okně. A právě v to jsem doufal. Viděli jsme vás dalekohledem. Bylo to od vás všech opravdu moc chytré. Je tu pan Potršem? No, ovšem, že je tady. To on mě unesl. On a jeho muži. Vždyť pracoval s vámi a s tátou. Ale je zrádce. Nikdy se mi moc nezdál. Zítra v noci mě chtějí propašovat ze země a přinutit mě prozradit jim své poslední výzkumy. A už je mi mnohem líp. Slyšíte? Co je to? Já myslel, jdu se mrknout. Šňupíku? Tak, profesore. Potršem. Kdo jsou ty děti? A jak se sem dostali? Pamatujete si Kventinovu dcerku? No ano. I to její psisko. Viděli vás, když jste mě unesli. Váš plán je ztracený, Potršeme. Otevřete ty dveře. Vy si myslíte, že to teď vzdám? Vraťte se zpátky na věž a rychle. Když bude potřeba, nalodím vás všechny. A tam, kam jedeme, se vám dětičky líbit nebude. Věřte mi, o to se postará. Sebe klíč. Šňupíku, vyklouzni a přiveď policii. Tady nic nevystojíme, pojďte děti, zlom vás, Šňupíku. Dobře. Šňupíku, vem si to. Díky, Diku. No, ty jsi jistě, Šňupí. Jdeš pro policii, co? To ale nepůjde, víš to? Strejdo Kventine, mám trochu obavy. O ostatní. Proč myslíš? Oni šli zachránit ty vědce. Potršema a Terry Kanea. Potršema, co to říkáš? Myslím, že mají potíže. Ti zrádci? O čem to mluvíš? Snažím se ti říct. Tohle jsem našel. Fein? Tak, a máš po svých plánech, ty uličníku. My se vrátíme, jen co bude naše loď moci odplout. Šňupík, ještě nemůže být zpátky. Něco se stalo. Rychle! Šňupíku! Chytil mě ten vědátor. Řekl, že se vrátí, jak bude loď moc odplout. Rozvažte mě. Zkusím to. Au! Jemně! Já vím, jak pevně svazuje. Dělej, Diku. To se snadno řekne. Povoluje. Je to. Dokázal. Díky, to. Diku. Vrátím se co nejdřív. Opatrně. Nebojte. Strejdo Alfredo, Strejdo
se stalo? Kde máš kamarády? Kroby! Jsou na hradě v pasti. Co? Šli jsme zachránit vědce, který byl unesený jiným vědcem. Vědcem? Ten byl tady. Vážně? Sám nám to řekl. Slídil tu kolem. Řekli jsme mu, ať se klidí. Moc se vztekal. Řekla, že se vrátí. Hele, tak tenhle vědec zamknul mý kamarády v hradní věži. Potřebujeme dostat jeho klíče. Tamhle zrovna jde! Musíme ho chytit, avanti! Chytla, honem! Přinesu ti ho, Robby, musí mi ho dát. Pomoc! Jenom klid. Pomoc! Chci ten klíč. Pusťte mě. Chci ten klíč. Dej mi ten klíč, nebo je s tebou zle. Pomoc! Je to marný, Robby. Nemá žádný klíč, zamknu ho tam. Ale jak potom zachráníme mý kamarády? Co třeba oknem? Je to moc vysoko, brzy bude tma. Dostanem je ven, mám nápad. Připozdívá se. Co je se Šňupíkem? Možná ho uviděl ten geň. To snad ne, je to poslední šance. Je tu Šňupík, určitě. A díky bohu, tak pomoc už je na cestě. Dal jsem Dickovi znamení, víš, že už jdem, tak jaký máš nápad, Buffalo? Ukaž mi to okno, co v něm byl ten chlap. Určitě hodil Buffalo. Ale potom dolů neslezeme. Nemyslím, že bychom mu museli. Na druhý konec přiváže provazový žebřík a po něm se šplháme dolů. Přitáhni ho, Dicku. Dobře, jen táhni. Tomu nevěřím. Ten kluk utekl. Musíme jednat rychle. Co bude s týmem? Zabalíme ho do deky a spustíme ho dolů. Tak, kdo první? Anna? Odveďte toho psa ode mě. Pojďme, příteli, loď už čeká. Z toho se nedostanete, potršeme. Myslím, že ano. Třeba s rukojmím. Chyťte toho kluka. Dicku! Dicku! Pusťte ho! Poneslíte, je to ještě dítě. To není má starost. Proč, potršeme, proč? Peníze, příteli, obrovská hromada peněz. A dostanu je jen, co nám řeknete, co chceme vědět. Ale ze mě nic nedostanete. O, myslím, že ano. Chvilku to potrvá, ale nakonec jistě promluvíte. Tak jdeme. Buffalo! Pryč s tou bouchačkou. Vy mi nemáte co poroučet, rozumíte? Můžu hádám říct, že to s bičem umím. Pusťte ho. Ah! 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 Ah!
jste v pořádku, Buffalo? Myslím, že jo. Trochu se mi nazdvihá, co? Díky vám máme unikovou cestu. Díku, les první. Opatrně, Díku. Otevři ty dveře! Ne, za mřížema vypadáte líp. Neměj strach, ty mé. Neboj se, budeme fajn. Myslete si, že mi utečete? Teď vy, profesore. Jen si vezmu klobouk. Tak tu si kraj nestuďte, pomozte mi. Jen se nestrachuj. Umím jeden trik od Billa Couryho juniora. Všichni zločinci jsou chyceni ve věži. Až na toho v maringotce. Ale kdo je to? Halo, halo, pusťte mě ven! Pusťte mě! Tak jen polez. Tati, strýčko Quentine. Jiřino, ano. Volej policii, Diku, ty lidi dám zavřít. Ale... Je to moc a moc dlouhý příběh, Quentine, ale díky těmhle dětem a dobrým lidem má šťastný konec. Jsi v pořádku? Ano, je mi fajn. Tak, a jedeme. Jen klid, Diku. Už nám totiž nevelíš. No, jak jsem slyšel, nevedl jsi zas tak zle. Díky, Juliane. No tak, Time. Naskoč si. Hodnej. Nějak to tu nevidím. Kde jsi to říkala? Tady, hle. Oh. Čedarská soutěska. A, správně. Víš, někde tam bytý starý Matthew. Optické naváděcí systémy. Mohli bychom se u něj... Co? Quentine. Na českém znění spolupracovali Tomáš Staněk, Bohumila Brejchová, Martin Pospíšil, Sandra Webrová.